mohli postupujeme do osmi finále Evropské konferenční ligy. Fantastická výhra nad Fenerbahče, už druhá proti ním. Jak se cítíš takhle krátce po zápase? Tak ty pocity jsou krásný. Porazili jsme dvakrát takovýhle klub, jako je Fenerbahče. A navíc po skvělým výkonu, kdy dneska si myslím, to mohlo skončit daleko větším rozdílem, protože hlavně ve druhém poločase jsme se tam vytvořili spoustu šancí. Jediné, co mě mrzí, jsou ty inkasované góly, no, protože byly takový laciný, jako toho bychom se měli vyvarovat, ale jsem rád, že jsme to zvládli. Myslím, že oba vstupy do těch poločasů byly výborný. Byl jsi pyšnej na tým, jak do toho utkání vstoupil, jak v první půli, tak v té druhé. Jo, jak říkáš, byl jsem pyšnej, ale hlavně bylo vidět, jak všichni kluci, jak je ten zápas vtáhl a jak jsme prostě makali jeden za druhýho a bylo to na tom hřišti vidět, že oni pak nevěděli, kam skočit a z toho pramenili ty naše šance. Škoda, jsme samozřejmě neproměnili, bylo by to krásný. Sirovi Sorovi nahrál na ten třetí, nakonec vítězný gol. Co jsi říkal na jeho představení, dvougolový večer? Tak, Jira má v sobě obrovský potenciál, rychlostní i v zakončení, což dneska ukázal. Mohl přidat ještě víc gólů, šel tam asi dvakrát sám na golmana plus další šance, ale dal dva góly. Já mu to vyčítat nebudu, protože nám dneska svýma gólama pomohl, ale jeho rychlost je obdivuhodná a jsem rád, jak se chytil hnedka po svým příchodu. Co jsi říkal na fanoušky, jaká vlastně byla děkovačka, protože ta atmosféra vypadala i z našeho stanoviště skvěle. Tak atmosféra byla fantastická, já jsem vlastně proti Bohemce nehrál, a což mě mrzelo, protože to byl první zápas zase s fanouškama, tak o to víc jsem si to užil dneska. Celý zápas nás hnali, prostě fantastický. Poslední otázka, ocenil jsi výkon Taraseka Čeraby, který nás vedl do toho utkání jako kapitána, v kontextu těch dnešních událostí, to zvládnu, myslím si, skvěle, obdivuhodně. Jo, určitě obdivuhodně, hrál zase skvělý zápas, jak říkáš, je to obdivuhodný po tom, co se vlastně dneska stalo. Neumím si to představit, jak se musí cítit, ale od nás měl dneska celý den prostě plnou podporu a jsem rád, že prostě hrál, že prostě podal takovýhle výkon a klobouk dolů před fanouškama i před všema, jak držíme spolu a chcem to říct, no, doufám, že se to nějak vyřeší, protože je to strašný.